Proč kandidujete? Pokud na univerzitě pod vaším, omlouvám se, tentokrát to není dotaz na vašeho manžela, k tomu se ještě dostaneme, tentokrát je to k Mendelově univerzitě. Proč kandidujete? Pokud na univerzitě pod vaším vedením byly tituly ke koupi, vy se tváříte, že se vás to netýká, ptám se, proč kandidujete? Judita Molínská. Vy jste tuto otázku dostala už mnohokrát. Přesto se na ní diváci stále ptají, tak vás prosím o odpověď. Já velmi ráda tady na tuto otázku odpovím. Na univerzitě, kde jsem byla rektorkou, žádné tituly ke koupi nebyly, to není pravda. Kontrola odhalila pochybení kandidátky na prezidentku Danuše Nerudové. Nerudová porušila v době, kdy byla rektorkou Mendelovy univerzity, zákon o vysokých školách, nařízení vlády i vlastní předpisy. Píše to deník N. Vyplývá to ze závěru kontroly. Nejvíce problémů se zjistilo na provozně ekonomické fakultě. Ta je spojená s kauzou rychlotitulů. Studenti měli získat doktorské tituly PhD nezvykle rychle. Závěr kontrol se veřejnost do prvního kola prezidentských voleb nedozví.